videa, dnes nás čeká posilování s pomůckami, třebovat budeme. Pokud nemáte velký balón, fitball, tak si nachystejte nějakou židli. Budeme se zahřívat úplně lehce a to jenom posilování paží rovnou, vy už se zahřejte předtím možná, to bude úplně nejlepší. My se jenom trošku protáhneme a budeme posilovat. Takže dneska nás čeká paže, břicho, zadek a nachystejte si pomůcky. Jenom ramena! Větší kolečka, a největší, na druhou stranu velké, přinášíme váhu zprava doleva, váže k zemi. Poslední série nahoru, 8 a
pauza. 3, 4, 5, 6, 7, 8, jdeme. Raz, vydrž to. 2, 3, 4, 5, 16krát pojedeme hřeby a nahoru. Klidně si tam dejte tu ruku dozadu, abyste si to pěkně přidrželi. To stejné pojedeme i na židli, pokud nemáte balon. Jo? Nesedáte si tam úplně, jenom se lehce dotknete. Dvojka budeme držet ve vzporu a zase na 16 do. Jo? Nohy si dejte od sebe, čím více máte od sebe, tím je to stabilnější na tom balonu, na té židli by to mělo držet. Pokud budete chtít, můžete si přidat vytáčení na té židli, na tom balonu by to bylo. Jdeme na to. Ještě 8, 7, 6, 5, 4, 2, 1, jdeme do kruhu, 15, a drž. Ještě 8.
Ah!
Wow.
nástroje k sobě. Buď na zemi nebo na balónu, připravíme 16. A jedeme, jedeme, vytáž. 2. Yeah.
jenom 8, 7, 4, 3, 2, a 1. Nahoru, vzor a jdeme uzlaně před. Raz, 2, 3. Jdeme do rovné záru. 4, 5, 6, 7, 8. Ještě 8 vydržíš. 8. Sedací kosti ke stropu, čelo na podložku. Ramena tlačíme dolů, protahujeme prsní svaly. Přes kulatá záda pojď nahoru. Dlaně si dáme pod ramena, vyhrbíme se do kočky. Poukneme na pupek a pomalu. Nahoru se prohneme v zádech. Nádech a ještě jednou s výdechem za roluj. Poukni na pupek, vyhrb. A znovu vyhrbíš. Koukneš se nahoru ke stropu. Nádech s výdechem neutrální pozice, vtáhni pupek, dej si pravou nohu dopředu po krčí, levá je vzadu natažená, ruce dopředu, čelo na podložku, protáhni paže hodně dopředu,
zpět, zadní nohu si pokrčíš, přitáhneš, protáhneš přední stranu stehna. Tak, super, ještě chvíli vydrž. Povolíš, vyměníš nohy, levá pokrčená dopředu, ruce vpřed, zadní noha natažená, čelo na podložku. Snažíme se neuhýbat tím bokem, ale sedíme na středu. Dlaně pod ramena, přitáhni zadní nohu, protáhni přední stranu stehna. Super. Povolíme, dřepneme si. Prsty necháme na zemi, propneme kolena, přitáhneme hlavu ke kolenu, břicho ke stehnu, pošlapneme paty pravá, levá, ještě lítko. Pokrč kolena, spoj paže za koleny, během záda, volní bedra. Pomalu kulatě obratel, obratli tu nahoru, nádech, ještě paže protáhneme, ty jsme taky posilovali, vytočíme se. Ukloníme se do strany, nádech na střed, vyměníme paže a výdech na druhou stranu. Vrátíme na střed, spojíme paže, protáhneme prsní svaly. Paže vzhůru za hlavu, výdech uvolně štíteční páteř, může zakývat doprava doleva. Vytáhnout nahoru, nádech, ještě prava, levá, co nejvíce se vytáhne ke stropu.